Brno je městem nápadů, výzkumů a inovací. Potvrzují to nejnovější čísla největšího podnikatelského inkubátoru v kraji. Obrat firem v Jihomoravském inovačním centru se loni zvýšil o víc než 100 milionů na téměř půl miliardy korun. Dohromady centrem prošlo už 110 firem. Jak jsou úspěšné a v čem inkubátory pomáhají, zjišťovala Eliška Bučinová. Inkubátor pro novorozence je místem, kde může vyrůst a dozrát. Podobně fungují i podnikatelské inkubátory. Z malých firem nebo jen dobrých nápadů dělají vyspělé, často úspěšné a nakonec samostatně fungující firmy. Dostat místo v inkubátoru ale není jednoduché. Firma si to musí zasloužit a mít našlápnuto k opravdu dobrému biznisu. Třeba sítem Jihomoravského inovačního centra projde asi jen 10% zájemců. Těm potom inkubátor poskytne vše potřebné do začátku. Od kanceláře po kopírky. Ten začátek je velmi rychlý a velmi jednoduchý, velmi bezbolestný. A v té další fázi samozřejmě máme konzultanty, máme kolem sebe tým lidí, koučů a tak dále, kteří pomáhají v jednotlivých oblastech. Nováčkem v inkubátoru je třeba firma ACMC. Dveře jim sem otevřel úspěch v soutěži Nápad roku. Od té doby firma, zisk i počet zákazníků roste. Jaroslav Škrabálek s kolegy vymysleli řešení toho, co oni sami už při studiích viděli jako problém. Aplikaci, jak jednoduše zorganizovat konferenci a přitom na nic nezapomenout. Zjednodušuje ten náročný proces organizace. To je opravdu práce na několik týdnů pro ucelený tým lidí, kteří na tím můžou strávit odhadem třeba 2-3 měsíce ústředně velké akce. Díky Take Place my jsme schopni ušetřit 20% času a víc, ušetřit i finanční náklady